Karlovy prase. Jo, tady tu horskou lamu, můžeš si ho vzít dnes nechci. Já chci taky lamičku. Ano. Ty chceš Karla, ano. Ahoj, Kozenko. Ahoj, jdeš na fotku. Ona říká, že mám vzít do ruky, jak do ruky? No normálně jí vem jako pod bříškem. Jak pod bříškem? No tak hezky, jako kozičku. Ty nevíš, jak Ze zadu? To je posledné ruce. takhle ji podebereš. No. Klid, malá, klid. Peťa neumí chytit kozu do ruky. A nemůžu se říct slepici. Prdele čepice krát, pojď sem. Andy může ukázat, jak se podebírá koza na fotku. Pojď, fotíš. Normálně vem do ruky. Já ti podržím Karla. On se bojí, pozor. No, jako vem ho, ale jenom pomalu, abys po něm neskočila, jak to. Já po něm neskočím, neboj. No a běž prosím tě, čouká jo. Lucka zdrhá, půjď zdrhá, Lucko. Kam ty jdeš? Nechoď nikam. Jo, výborný. Kájo. Aspoň vidíte, když jsem měl naposled v ruce to kozu. No. A proč já mám kozu, když on má psa? A mám to tak sluší No. Už jsi vyvrat, ne? Nemohl právě. Kájo, neboj, to bude rychlý. Kájo, počkej. On vrčí.